Kojiro! Ghost of Tsushima oplývá nejen jedinečnou stylizací, ale i zábavným gameplayem. V roli Jina Sakae se postavíte okupačním silám Mongolů. Hned úvod naší ukázky ukazuje jeden z mechanismů, který vám může v souboji výrazně pomoci, takzvané výzvy. Jin ctí samurajský kodex cti, a tak namísto přepadávání z zálohy může zvolit frontální útok. Nejprve pomocí výzvy vyřídí jednoho bojovníka, v průběhu hry ale dostanete možnost, jak si sérii prodloužit. V soubojích je záhodno zvolit jeden ze čtyř postojů. Jin zpočátku ovládá jen postoj kameny, později, díky zabíjení nepřátelských generálů, se naučí i další tři. Vhodné a rychlé přepínání je klíčové, protože jen volbou správných útoků rychle a efektivně narušíte postoj nepřítele a několika přesnými seky jej poté připravíte o život. Svět hry je až překvapivě čistý a většinou sladěný do několika málo barev. Pokud tak například projíždíte lesem, na lukách mezi jednotlivými kmeny povětšinou roste jen pouhá tráva. Zní to možná banálně, ale snaha o jednoduchou stylizaci dělá s Tsushima jedno z nejuvěřitelnějších videoherních lokací. Z druhé strany je potřeba přiznat, že Sucker Punch dokáže vytvořit i úplný extrém a některé scény působí až kýčovitě. I přes nelibost hlavního hrdiny jde zvolit i druhé možné řešení v přístupu k soubojům, totiž kradmý přístup a zabíjení ze skrytu stínů. Jin si může pomoci tichou likvidací, ale postupem hry se může naučit i jejich celou sérii, stojí-li Mongolové blízko sebe. Kromě katany a malé díky Tanto ale může využít i dalších prostředků, ať už jde o luk, výbuštiny nebo obyčejné mince, které svým cinkáním přilákají nepřátele na příhodně zvolené místo. Ten 네게 뭐 됐어? 응? 그래도 대기오 釣り出せる. 어이, 우리 어깨 그저 안 타. 야고. 야 말 네게 말워. 엔 타르고 있다. Archie!
Alson hun nigen helt al. Buk dere mo samurak ne tutskai. Bert. Aktuálně sledujeme nepovinný úkol osvobození vesnice. Těch je ve hře několik, postup je ale stejný a liší se jen v drobnostech. Většinou je potřeba osvobodit rukojmí. Pokud zemřou, mise končí a musíte část opakovat znovu. Umírat budete často, tak jako relativně snadno můžete překonat Mongoly, tak stejně tak mohou pokořit oni vás. To, kde se nepřátelé nachází, můžete zjistit prostřednictvím naslouchání. Když už vás ale Mongolové nebo jejich psi odhalí, zpátky do krytu se dostanete jen s obtížemi. Zpravidla tak dojde na souboj. Soubojový systém je postavený především na trpělivosti. Všimněte si červených neodrazitelných útoků, před kterými je potřeba uskočit. Zbytek je možné odrazit, perfektní parírování má většinou za následek smrt vašeho soka. Za plnění úkolů si zvyšujete věhlas. Ten se postupně vždy přetaví ve zkušenostní bod, který můžete investovat dle libosti do nějakého vylepšení. Můžete vylepšovat obecné schopnosti džina, můžete však též pilovat a tříbit i jednotlivé postoje a můžete se zaměřit i na schopnosti ducha. V nich můžete získat nebo vylepšit jednu z duchových zbraní, nebo se zaměřit na pomocné nástroje, jako je lukostřelba nebo již zmíněné naslouchání. Pozornost si jistě zaslouží i speciální režim pojmenovaný po legendárním japonském režisérovi Akirovi Kurosawovi. Ten se proslavil především v začátku druhé poloviny 20. století, především, ale nejen, snímky s japonskou tematikou. Na základě jeho 7 samurajů například vzniklo pro nás mnohem známějších 7 statečných z divokého západu. Pokud se rozhodnete hrát s černobílým filtrem, připravte se na to, že se ochudíte o jinak naprosto brilantní nasvícení jednotlivých scén. Váš zážitek ale bude unikátní v jiném slova smyslu, a to není jak horším. Kromě zredukovaných barev na odstíny černé a bílé obsahuje režim i tradiční televizní zrnění, které ještě více umocní dojem, jako byste koukali na nějaký starý film. No a více si budete muset přečíst v naší recenzi na Hrej.cz. Oh.